Vůně benzínu, desítky nablízkaných historických aut i motocyklů a diváci nešetřící obdivem. Takto v sobotu 26. srpna odpoledne vypadalo na Masarykově náměstí, kde si v rámci 17. ročníku veterán rally memoriálu Zdeňka Kutchana dali účastníci a majitelé historických vozů pauzu. Zastoupeny byly mezi veterány slavné značky tuzemské i zahraniční. Tatra, Aero, Škoda, Praga, Alfa Romeo, BMW a mnohé další. Je to Aero, jak se tomu říkal, takový jako hanlivě prcilný, protože když to startuje, tak to cinká. Byly vyrobeny pětistovky, jednoválečky a tohle je dvouválec. No a koupil jsem ho, jak vám říkám, se 40 rokama, no tak je to takový člen rodiny. Majitelé historických aut měli vozy nádherně zrenovované a návštěvníkům prozrazovali nejrůznější detaily. U tohoto veteránu nám majitel například prozradil, že je pro 3 osoby. Jedno sedadlo je ale skryté v zadní části vozu a údajně se mu říkalo sedadlo pro neposlušnou tchýni. Hradečané se nablízkaných veteránů nemohli nabažit. Jsou úžasný, jako vyšlo i počasí a ještě budou přijíždět další, tak se moc těším. Veterán rally, tedy její sobotní část, letos startovala v Deštném v Orlických horách. Pokračovala přes Jaroměř, Hradec Králové, Librantice, Dobrušku zpět do Deštného.